čin, který jako potřebuje ale taky určité charakteristické vlastnosti toho člověka nebo národa. Protože to není jednoduchý být hrdinou. To každý si nemůže tedy stát hrdinou. Hrdinský čin pro mě je, když jdou vojáci do války. Hrdinský čin je něco mimořádného, co člověk udělá, aniž by bral v úvahu nebezpečí, kterému je vystaven. Hrdinský čin je takový čin, který je založený na nebojácnosti především. Ten člověk se nebojí projevit svoje přesvědčení nebo přiznat svoji víru třeba v Boha, i když za to by trpěl, protože nemůže prostě odmítnout vyjádřit to, co cítí. Hrdinství je jednorázová akce, jednorázový počin a ta statečnost je taková dlouhodobá, i mírná. A hrdinství může být, že zachrání chlapce tonoucího v řece, ale je to jednorázový čin. Když to ta statečnost, ta musí být statečnost, která se projevuje po řadu let. Je to spontánní věc, kterou ten člověk provede. Vyšli do toho, prostě věděli, že jdou na smrt. Pro mě tohleto jako by, ve mně je celý život. Matka, která je samoživitelka, která musí se starat o dvě děti, chodit do práce a pod jedným uchem vědět, kde je tohle dítě, jedným uchem ta. Otec se na to vykašlal, nebo mi jim posílá 2000 měsíčně a tím je veškerá jeho povinnost splněna a ona dělá tedy opravdu statečný činy, že to vůbec zvládne a nepadne. Dokud byly osobní souboje, neměli tak velký zbraně a museli do toho jít sami, že? A ovládat meč, to určitě vyžadovalo hodně síly. No, tak ty lidi všichni byli hrdinové. Otec to byl příklad statečnosti. Hrdinou byl můj otec. Byl ve skupině, která za války nám podávali zprávy do ciziny. Byla to skupina asi 60 lidí. Z toho jeden se zastřelil při začení, jeden se oběsil v celé. Můj otec a Štěpán Ševčík dostali 6 let a ostatní všichni byli popraveni. Ti, kteří pomáhají třeba v Africe, v zamořeném prostředí. A toto jsou všechno lidi, kteří jdou do něčeho, co skýtá velký nebezpečí. Největší hrdinka byla moje matka. My jsme ani nevěděli, jestli otec byl nebo nebyl odsouzen. A maminka denně čekala v Kalistonoše. Teď chodili za maminkou ty manželky těch ostatních. Protože neznali německy, maminka byla perfektní němčinářka, tak jsme jí odpovídali na ty dotazy. A maminka pořád nedostala nic. Dopisy z Německa, ty listonoši, ty znali, co to je, že jo? A ten už zná všech těch 16, kteří už byli odsouzeni a byli už u maminky. A maminka vždycky říkala, to nejhorší bude, až mě přinesou. Manžel byl odsouzen k smrti. Prostě se to stalo, že ten dopis nepřišel. Ale jak to asi bylo? Protože ten listonož znal tu skupinu. Ano. A viděl, že 16 už je popraveno. A myslel si asi, že v tom je taky ten dopis maminčin. Ale nedomyslel, že vlastně pro ní je to hrozný trest. Že už bylo dávno po válce, no otec pořád nebyl. Maminka ta všecko tak snášela úžasně. To je neuvěřitelné. My jsme měli nic. Neměli jsme oblečení, neměli jsme jídlo a byli jsme šťastní, protože nikdo neměl nic. V tom je to.